Slunečné léto projelo republikou. Pojďme se za nabitou dvouměsíční túr žlutého autobusu Slunečné společně ohlédnout. Legendární 11-metrový školní autobus ujel neuvěřitelných 2921 kilometrů. A i přesto, že tento žlutý krasavec původem pochází z Ameriky, s oblíbeným Prima seriálem Slunečná procestoval Českou republiku křížem krážem. Navštívil 10 krajů a v nich 11 měst. Slunečná! Fanoušci seriálu Slunečná ho mohli od srpna do září vidět v Olomouci, Ostravě, Plzni, Praze, Pardubicích, Litoměřicích, Liberci, Chomutově, Náchodě nebo Brně. Počasí jsme měli většinou slunečné, ale i nám se stalo, že nás dostihl nejeden mráček a v Litoměřicích či Pardubicích pořádný liják. Vy jste se ale nenechali odradit a strávili jste s námi odpoledne v pláštěnce nebo pod deštníkem. Děkujeme. Posádkou autobusu bylo 14 seriálových hvězd. Každým odpolednem plným zábavy provedla Eva de Castello alias seriálová cukrářka Zuzana Dolejšová. Na pomoc si vždy přizvala některou z hereckých kolegyň a kamarádek. Nechyběla Denisa Nesvačilová, Bára Jánová, Tereza Brodská, Lucie Benešová, Dana Batulková, Regina Řandová, Kristýna Kociánová či Iva Hitnerová. Dámské oko mile potěšili i oblíbení mužští protagonisté jako Lukáš Langmajer, Roman Tomeš a Karel Zima. Ahoj. Se podíval na mě a Přátelé, pojďte všichni zpívat s námi. A tak jdem, jdem, tam, kde nás krání, lesy, louky, půně strání. Tam, kde potkáme se za rok zas. A jdeme, a všichni já, a tak jdem, jdem. Tuto správnou atmosféru léta tomu vždy dodala svou přítomností, ale i zpěvem nejmladší členka posádky Adélka Dobešová, seriálová dcera Silvy Popelkové, Babu. Tahle prima parta se za celou tour 48 hodin podepisovala a 15 hodin se s vámi fotila. Podepsali se vám na 24 000 podpisových karet a celkem pak pobavili a rozesmáli bezmála 20 000 návštěvníků. Na pódiu to rozbalili tři hudební umělci. Někteří z vás měli štěstí na rockového zpěváka Václava Noida Bártu. Někoho rozradostnilo vystoupení Leony Machálkové, někoho pobavil Petr Kotwald s krásnými tanečnicemi, každý z nich však rozespíval a rozhýbal stovky z vás. Všecky! Výborně! To je skvělá zpráva, teď to bude samo. Kromě
Kromě seriálových herců jste se mohli potkat a vyfotit s charismatickým a stále pozitivně naladěným módním návrhářem Osmanem Lafitou, na něhož vždy stály zástupy fanoušků. Ty máš holé ruce. Kde máš parfém? Gy? Gy? Gyšku. Tak já... Tomu se říká takzvaně pro jistotu. Nejlepší je to, že proto vypadám tak, jak vypadám. Excelovali jste ve slunečních kvízech a hádankách. Mohli jste si s herci zahrát nejednu seriálovou scénku. Na tvář. A soutěžilo se o seriálový merch a dárky v hodnotě 2 milionů korun. Celkem 6 soutěžících, je to na tobě. Kdo bude mít 3 správné odpovědi, vyhrává. Správně! Je to 1-1. Tady to bylo o chvilinku dříve, že? Holky, jste úplně fantastický! Děkujeme, že jste s námi strávili prima slunečné léto a přijeli za námi desítky kilometrů. Aby vám ale dál nic neuniklo, sledujte nás na sociálních sítích a v rámci prima hvězdného podzimu si užijte slunečnou každé úterý a čtvrtek ve 20.15 na Primě. Těšíme se na vás u televizních obrazovek. Mějte se prima!